Tak ahoj, dnes mi přišla z Číny krabička V2L, která by měla umět z Tesly vytáhat 2x16 A, čili nějaké 4 kW, konkrétně evropská verze, jo, čili klasický konektor CCS. Zabalené to přišlo celkem solidně proti úrazu. V krabici se nachází teda samotný převaděč neboli měnič, dobíjení vnitřní baterie, kabel a na USB propojení nějaký firmware, asi na aktualizace, kdyby náhodou Tesla odmítala toto zařízení dál, tak jsou schopni aktualizovat tento firmware tak, aby to zase fungovalo. Teď jsem to rozbalil, jdeme to teda zkusit. Takže tady jsou klasické evropské zásuvky. Zařízení by se mělo absolutně bez zapojení na cokoliv vzít, zapnout, počkat, až se z červeného tlačítka stane žluté. Pár sekund to bude teda asi trvat. Ano, máme žlutou. Nyní můžeme teda zastrčit konektor do auta. Tím se bude simulovat nabíjení auta. Ano, auto už reaguje, bliká, tuším, že vevnitř nám začalo jakoby nabíjení. A pokud je auto od nějakých 85% do 20%, tak toto zařízení umožní vybíjet baterii 4 kW přes ten měnič. Na měniči samotném naskočila zelená, což je známka toho, že do toho můžeme strčit. Já jsem si tady připravil horkovzdušku 2 kW. Koukám, že jsem ji nechal zaplou. Vrtačku. Jo, v autě normálně probíhá nabíjení jakoby. A dokud se tady neozve 20% na baterce, tak to bude neustále vybíjet. Zařízení má zezadu ventilátor na chlazení. No. Neustále teda, dokud nebudeme prostě po 20%, tak to bude vybíjet baterku. Samotné zastavení si myslím, že vysloveně vyžaduje zastavení v autě, takže buď mobilem, anebo ručně, protože se neustále zobrazuje jako nabíjení. Dám zastavit. No, teď to můžu vysunout. Tady se nám to opět změní na žlutou. Nemám tušení, jestli se to teď samo vypne, nebo je to třeba přidržet. Nejspíš asi přidržet. Jo, vyplo se to samo teda. To je asi vše. Takže